Dobrý den. Dobrý den. Vítáme vás u 156. vydání hledání pěti pozic na mapě pomocí webové aplikace Kde to sakra. Jdeme na to. Tak, já bych řekl, že jsme... Fotky 2.13? Ano, v lese. V lese. Tak já tipuju, že jsme v lomu v Hradci. Jedu sem, protože se mi tam zdál asfalt, ale to se mi jenom zdálo. Tam to bylo na druhé straně z kopce. No, to je pěkný místo na začátek. Já jsem si měl vydat na druhou stranu. Já už jenom z kopce. To je hustý. Kam to mapy zajeli, ty jo? Takhle vypečeně jsme snad ještě nezačínali. Ale tady je plot. Ten tam byl celou dobu, já vím. Začíná se rozednívat? Ne. Teď je, no prší, koukám. No to si... Ještě to zkusím? Ne. Já se vydám na druhou stranu, je to docela daleko, ty jo. Hodně se to kroutí. Jako v lese. Viděla jsi to, co já? Viděla. To je šotek. Ne. Zajímavé. Chyba v Matrixu. To ano, začínám se bát. Tam jsme to věděli, to je nějaká, nějaký brány do jiné reality jsou tady. Schválně, jestli se to děje na té cestě, když tam jenom jdeš. Já myslím, že jo. To by se dalo určitě nějak využít. To jo, tam někoho pošlem. To jsme u nějaký pískovny. Pokud ovšem budeme vědět, kde jsme. Nebo kamenolomu. Nebo no, obory. Nebo na horách, nebo ve vojenském újezdu. No, to a... taky. Teď už jsme podle mě za. Tadle pole vidíš. Wow. Nedokážu posoudit krajinu. To se jako zpomalil před tou louží, nebo? Tak, začalo zpomalovat. Dobře. Tě by silnice. Je velká obora, to vypadá na oboru, no. Tady je sad. Vidím. Tady by bylo hezky na svačinu. Sad znamená blízkost lidí. Silnice. Výjimečně pravda. Tamhle vesnice. Koukneme, jestli na mostě není číslo. Pardon. 300? Nebo? Ještě z druhé strany. Tamhle číslo silnice. No. 386. Budeme někde za Hradcem Králové. Čekaj, jak to vypadá na druhé straně. Tak už jedem sem. Jsi říkal, že tam byla silnice, teda vesnice. Dobře. Jednou jsem se špatně rozhod. Jako třeba teď. To je výživné první kolo. To jo. To je nějaká samota. Tohle, jeho Jižní Morava, tak to jsem to s tím Hradcem Králové moc... Jako za Hradcem Králové to je. Nejde přečíst. Vodní zdroja? Zdroj. To bylo jako z písmenek. Nebylo, to se ti zdálo. Tady nejsou ani vesnice, to jo. Ale jako krajina pěkná. To jsme nad Brnem. Tohle určitě nebude někde dolů. Jihomoravský kraj je veliký. Je. Mají tady zajímavý vzor vysprávky to silnice. To je zase zdroj. Vidíš to? Kej Tetris. To se snažili hodně ušetřit.
No, teď si vem toho, kdo to vyřezává. Jo, ta práce tomu věnovaná, nevím, jestli se nevyplatilo spíš udělat silnici rovnou, celou. Hele, vesnice. A my víme, v jakým jsme oblasti. Červený Tišno? mlýn. A to Tišno. tam má Tišno. Tišno, my Tišno jsme opravdu železniční železniční. stanice, takže jsme jdou Tišnova. A Tišnov je tedy na druhou stranu, možná kdybychom tam jeli, tak... Moravské Kýnice. Knínice. Knínice. Tišnov, kde ho máme? Není Tišnov někde na hranicích? Ne, mně se to furt plete. To asi ne. Tady. 380. Nepamatuješ si číslo? Ne. Jak? Moravské Knínice, seš tam. No jo. A přijeli jsme od obory Kuřim. To byla fakt obora. A Hele. opravdu Chotčice byly hned za rohem. Jo. No ty kráso. No pěkný, pěkný. No a my jsme asi touhle cestou ale nejeli. My jsme jeli tady. No, to je ještě lepší. Tady a dojeli jsme těsně nad vesnici. Hustý. Tak to hodíme. Tadyhle u Hájenky. Je tam něco zajímavého? Kostelno je daleko. Tady jsou novostavby, to je tak přelom tisíciletí. No, tamhle už novější. Chutčice, neřekl bych. 6,5 minuty. Pěkný kolo. To Autobus. není. Jo, dobře. Penzion. Penzion. Je to tam polsky nebo německy? Ani jedno. Nevím. Jak nám to nefunguje? Chvilku počkáme. Pěkný vrata. Dvacítka. Je tady, otoč se. Ještě. První zprávy. To bude takový nějaký škvár, třeba jako kvap nebo zak. Ne, to je nějaká reklama na televizní noviny, na první nebo na nově, co takovýho. Klempíš. Vím, Cože? že tam To má jako klempíš. samostatnou stránku? Jakože jsou první ty noviny. No, ale to se jmenovalo první noviny CZ. Možná máš pravdu ty. Já si pamatuju, že byla nějaká reklama, buď na... Něco začínalo Jo, od takový to, sedmi. že nejdřív to bylo od 7:30, pak to bylo od 7:00, pak za 5:07. Už televizi neviděl roky, že jo. Moravská, hele. Moravská? Ne, Smíšené. Těsně vedle. Lukáš si tam vysněl Moravské. Ta kaplička tady utopená. Ubytování, číslo popisné. Já chci jít tam, dobrý. Provider. A jsme v ne Třebicích. Český Krumlov, hele. Deratizace. To mohla být To je tu nějaká krysu a pavouk. 23. Uvidíme. Jakže 145. se to jmenovalo? Netřebice. Tak nějak. Hele, tady je ten smrtonosný úsek. Jo. O tom mluvil Dušan, Jo, co? že to je ta dolů, na něm, na Rakousko. Tak to je tady ta. Netřebice. Teďka kam my asi jedeme? Těžko říct. To brzy zjistíme. Buď budou koleje, nebo bude odbočka k pomníku hromadný hrob. Tak buď jdeme k hromadnému hrobu, nebo k koleji. Ale to může dopadnout stejně, že Ty jo. čí, je to asi hrob, vy? Nevím, co tam procházelo za armády. A tady to vypadá na zatáčku. Ale to vypadá tady na to. Jsou tam odsmykovaný auta. Škoda, že to není. Tady byla odbočka. Parkoviště. Cesta. To je ono. Jo. Cože? OK. To je jako odpočívka. Tohle je svět, kterému my vůbec nerozumíme. Ne. A já myslím, že něco podobného je na tý na Karlovarský. Tak. Netřebice. E55, hele. Dolince.
460, Nebyla i u 600 nás km. E55? To bylo jenom, se tomu nějak říkalo, já nevím, kde to přesně bylo, ale taky se tomu se říkalo jenom u nás. Byla tím známá, u nás to byla jiná, u nás to byla Domažlická. No, čím byla známá? Všichni víme, čím byla známá. Lípa. Jsme u Lípy a u železničního přejezdu s číslem. Jak tam mají tu parní lokomotivu na tom obrázku? Dobrý pokus, Lukáši. Lípa. To je takový originální jméno. No, tam byl na zemi nějaký nápis, to budeme někde na Moravě. To je dlouhá bytovka. V Lípě asi najíždějí lidi na koleje. Asi. Místní sport. Svatý kříž. Uštěk? Ne. Kocháry. Kochárov. A úsobí. Úsobe. Úsob. Asi tady mají soby. Lípa. Lípa, no. Suzy Quattro. Wow. Hele, Jihlava. Lípa je u Jihlavy. Zdravíme Dušana, jehož kanál Kde pak jsme, naleznete v popisku videa. Točí tu kozla. Ko, to nic neznamená. Ko? Jsem koukat k Jihlavě ještě ne, ani nevíme. Ne. Kde jsme? No, byl tam ten úsob. Úsob. Kříž. To nevíme, to jsi zvěstnila. Kříž tam byl. Kříž, no. Svatý kříž. Svatý kříž. Lípa. Mohla by pěkná budova. Kde jsi? To tady vypadá zajímavě. Tak ona ta Vysočina je hrozně zajímavá. Je. Mí se nejde prozkoumat. Svatý. Škola. S parkovištěm. To je jasný, to je na mama taxi. To možná pro učitele, no. Pro učitele, kolik jich tam má? 150. Tak opouštíme Lípu. Bude mu něčeho většího. To jo, no, je tady spousta baráků. Koukneme se k té hlavě. Tak co, máte tu Lípu? Mohl bych ji vidět? Já vidím Smrčnou. No, tady toho je. Kozlo vidím. Taky vidím Puklice. Kozlo. Rosice. Loučky, ale no tak. Počkej, byly tam koleje, jo? Jo. Malý koleje. Střítež zase. Tady jsou samý velký koleje. No, oni ty z té Slavonic zase tak velký nebyly. No to sice jo, ale je tam někde Lípa? Nevidím. No nic. Nic, jedeme dál. Jedeme z Lípy někam. I když dneska už je to, že je blízko velký město, už znamená třeba klidně 40 kilometrů. Se ten perimetr od velkých měst pořád zvětšuje. Nedávno jsem viděla reklamu na jednu obec, která je až za Stodem. A psali tam, že je v dobré dojezdové vzdálenosti do Plzně. To je absurdní, ne? Že je to skoro na to, je to 40 minut. Dneska už se to neudává na kilometry. Že strávíš svůj život dojížděním. Přesně tak. Petrkov? Petrkov. Petrkov. Z Lípy do Petrkova je to kousek. Dělají tam dobrý brousek. Chňoch. To určitě říkají tady místní. Jo, určitě. Nečitelná nástěnka. To je pěkná zastávka. Kam jsi to zajel? Jsem odbočil. Co je tohle? Tep je dystal na zastávku. Můžu stát dvě sochy. Jo. Ale ta zastávka je udržovaná. To byla pěkná. My většinou do zastávky chodíme jenom z donucení, když třeba hodně fouká, protože většinou je to zašpiněná, hnusná chýše, kam chodí pubertáci kouřit. Batelov. To jsem. Tady. 348 hledáme. To tady vůbec není. Tady 350. Je. Tak. Arnolec, Staj, Záporná. Hele, úsobí. Úsobí. No vidíš, že to bylo něco takového. Lípa. Lípa, my jsme u ní teprve, u té silnice. Kam jsme to dojeli?
Do Petrkova. Jo, no. Tak se vrátíme k naší hezké zastávce. A je tady i zakreslená. To by taky šlo. Nebudem to komplikovat. Lípa. Mají tam lípu. Překvapivě. Pohavičkova brodu, 1200 obyvatel. To docela jde. Je dobrá, Oh, hezké. to To je vypadá skoro hezbečné. podhorsky. Jáchymovské, Lázeňské, Běhounek, hotel Běhounek. Jáchymov, Pěkné. Kruháč, to asi najdeme bez pohnutí možná. Je škoda, že Jáchymov si dneska spojujeme s ničím jiným než s Lázněma, což? Ty si to spojíš s Lázněma? Ani ne. Já taky ne. To je on, hele, Běhounek. Takový Tak. hnusný panelák. Jsme tadyhle u té podivné věci. 90ková stavbička divná. Jde takhle, přesně takhle. Pěkné. Jáchymov. No, tak výborně. Není to okres? Ne, není. Není. Někde tam se taky někdy chceme podívat. Jo, Jáchymov je zajímavý. Tak jdeme dál. Je Hele. písek. Jsou pískovcové štuky. Teda jakože jo, kameny. To může být třeba Český ráj? No, to já bych nepředbíhala. Víš, to jsou dvě možnosti. Buď to vyjde, já vím. nebo ne. Co se děje? A Ježiš, obdivuji to je tady pěkný dům. ten dům, no. No Krásný, hele. takový dům nikdy mít nebudem. To je přesně ono. Zrovna jsme se koukali na průměrné ceny bytu u nás v Plzni. A náš byt, ve kterém teď bydlíme, pronajatý by vyšel na 4 miliony 700. To je pěkná cena, ne? Já byt potřebuju, nová ves. Český ráj. No, vidíš. Se směl vsadit. To se pozná. A ah, Brandžeš, tam jsem Brandžeš. byl. Ně, ně, ně. Brandžeš, Lukáš tam víme, byl, kde když mu bylo je. 17. Tady je Brandžeš. A už si nepamatuju, očividně. A teď, kde jsme, se zase vrátím do Brandžeže. No, byli jsme u té nový vsi, ne? Odbočky na novou vse, ves, tady. Na novou vse. My jsme tady totiž přespávali u rybníka pár dní. Mm-hmm. A jezdili jsme na lodi. Na kole. Počkej, kde je rybník? Tady. Komárovský, to je přesně ono, tady v tom kempu. V restauraci Duo Camp. U Olinky. Tak, jsem rád, jsme se podívali do Brandžeže. 238 obyvatel. No. A 18 minut. A 18 minut. No to první kolo, to nám to bylo dávalo. Něco, no. Jinak to celkem šlo. Jo. No nic, tak se mějte pěkně. Naschle.